Já se začnu tou poslední částí. Backbone. Nevíte, víte, co to je backbone? To je výborné. To tak jako vystihuje celkem, co ten framework umí. A jestli k tomu dostanu, tak tady tak postupně představím. Komu těch malovat? Hej, to je to, ne? Lungo, nahoře. Jeremy Ashkenaz, on za by mohl možná poznamenat, že mu raší knídek, takže by mohl být teoreticky v pohodě, jako. Vzhledem jako k té charakteristice, co tady byla minulý měsíc, že ten, kdo má fousy, tak jako vymyslí něco užitečného, tak mu už to raší, jo, už tam jako pod tím nosem malinko je naznačeno. Já jsem to zkoušel, moc to nefunguje. Ne, jo. Tak Jeremy Ashkenaz je prostě borec, za kterým stojí projekty, které jsou zmíněné pod tím. A já jsem se k ním fakt dostal úplně náhodou, ani jsem nevěděl, že za tím je jeden člověk, ale potom, když jsem se to dozvěděl, že tam je to pojítko jako on, jsem říkal, to je úplně parádní, protože jako CafeScript jste viděli minule, Underscore je úplně super knihovna pro takové jakože funkcionální programování nebo nějaké funkcionální konstrukci v JavaScriptu, která je hrozně užitečná a je použitá mimochodem i v Backboneu. A Backbone, o tom budu mluvit dneska. Takže zatím vším je jakoby tahle ta osoba, a je to jako jeden z mých hrdinů, jako asi jednou udělám tričko, jako asi nějaký, jo. A to je parádní charakteristika Backboneu od Eddieho Osmaniho, který zase píše celkem hodně užitečných článků o frontendu a ten říká, že tady právě, že není vůbec zmíněno slovo framework. On tady mluví, že to je jako lehkotonážní javascriptová knihovna, která jenom přidává strukturu do vašeho kódu na frontendu. A to je strašně výstižné. To fakt jako, pokud ty dvě přednášky před námi byly o frameworkcích, tak tahle ta o frameworku není. Tahle ta je fakt o nějaké knihovně, která se snaží vám mě trošičku narušit ty špagety jQuery nějakým způsobem, ale ono to není úplně jednoduché, protože to vyžaduje jako přepnout tu hlavu trošku do něčího uvažování. A to už tady bylo dneska několikrát zmíněno, se snaží držet nějakého MVC stylu programování nebo nějaké architektury, kdy zase M je model, V je view, C je controller. To všichni určitě znáte jak z těch frontendů, tak teď nebo hlavně z těch serverových částí a teď i z těch frontendů. A já teď projdu jednotlivé ty tři části a nějak zmíním, jak to je řešené konkrétně v Backboneu. Tak první, to M-ko model, je v Backboneu řešen dvěma třídama. Backbone model a Backbone collection. Backbone model, to je takový mrzáček, stejně jak ukazoval Lukáš to přednášce. To je úplná stupidita, jo? To je tohle. Backbone model je prostě nějaká třída, kterou vy si extendete, to je jako, že si uděláte svoji třídu, která se pak jmenuje book. A potom, když chcete udělat nějakou instanci, nějaký prostě model, který nese už nějaké data, tak si udělá tohleto. Prostě nová knížka a tady do hash uvedu prostě vždycky jako atribut a jeho hodnotu, atribut jednoho hodnotu. A ten model, to už je prostě, to už je ono. No. Tady, já jsem tady ještě připravil nějaké demo v průběhu toho, ale musím tady zapnout konzoli, aby tady bylo. Tady teď v tom scopeu má model. Když ho jenom vypíšu do té konzole, to je prostě nějaký objekt, který se tam objevil. Když to rozkliknu, mám mrtě nějaký zase blbosti, tady to nás teď nezajímá. Ale prostě, co je důležité, že definuje pár nějakých jednoduchých jakoby metod, takže když tady dám get, autor, tak mi to vrátí toho říhu, který se uvedl tady. Kdybych tam dal get title, tak zase mi to vrátí prostě titulek. Samozřejmě je tam i opačná funkce, set, takže když tam napíšu, že jsem to napsal já, tak tam prostě budu já. Jo. Je tam spousta ještě dalších nějakých věcí, ale základ je ten, že prostě backbone model vytvoří nějaký model, minimálně se přijde do kontaktu s metodama set a get a možná ještě vlastně s atributem attributes. A to je hash jakoby, nebo objekt se všema atributama, které ten model nese. Kdyby se tam měl pět dalších, tak to tady uvidím všechno najednou. A to je o modelu všechno. No, ta fakt nic jiného to neřeší. To je to takové jednoduchoučka. Ten model
jak tady na začátku já jsem měl úplně ten jednoduchý příklad, že prostě jenom extendnu a vlastně do té závorky nebudu nic. Tady jsem to trošku rozvedl, vy tam můžete do toho extendu dát zase hash, jako by ten objekt, jako složené závorky, a nadefinovat tam nějaké svoje věci, třeba nějakou svoji vlastní metodu. Kdyby to byla knížka, tam třeba může být metoda na zjištění takového toho čísla unikátního pro knihy, tady by třeba mohlo být nějaké Ajaxové volání na nějaký server, který mi podle autora názvu vrátí třeba to IDčko, já pak s ním můžu dál nějak pracovat. Ale mimo to, v Backbone je samozřejmě spousta ještě atributů, které vy můžete do toho modelu dodat a on se pak nějakým způsobem podle toho chová. Třeba tady pod klíčem default můžu mít nějakou zase hash mapu, tam si uvedu nějaké atributy a pokaždé, když vytvořím nový model a neuvedu tam to, co je tady, tak on to doplní na tu defaultní hodnotu. Takže kdybych já vytvořil tu knihu odvozenou od modelu, který by byl takhle definovaný, tak by měl ještě navíc atribut publisher a ještě navíc by měl atribut tax nastavené na tyto hodnoty. Pokud bych je nepřebral nějakou svoji jinou. Ale to už je takové, jako, že to nemusí být takové tupoučké, ale můžu si do toho dávat ještě nějaké svoje věci, nějakým způsobem konfigurovat. No a ta druhá část, která se týká modelů, jsou kolekce. A kolekce je fakt jenom zase sada modelů, to není nic jiného. Takže zase tady máme úplně jednoduchou definici jako modelu, to je ta knížka, úplně jednoduchoučkou definici kolekce, to je tady to Backbone Collection, a tady musím uvést, jako jakého typu ta kolekce bude, jaké objekty v sobě ponese, jakého typu. Takže to bude, je to knihovna, tak bude mít knížky, že? Nebude tam zelenina nebo něco jiného. A tady už se zase, to je ta první část, jsem definoval třídy a tady už vytvářím instance, takže si vytvořím tři nějaké samostatné knížky tady v tomhle bloku a tady kolekci vytvořím tím, že prostě do parametru dám seznam model 1, model 2, model 3. A zase tady mám demo, kdy jednak tady mám model 1, to už známe, když tady vypíšu atributy, tak to je Honzíková cesta, model 2, Čuka Greg a tak dále. Ale mám tam i kolekci, kterou jsem si definoval, a to už se tváří trošičku jinak, minimálně v tom, že už tady vidím, že má délku 3, jsou tam 3 prvky. Má zase nějaké minimální API, přes které můžu používat, třeba můžu zavolat add, a to mi vrací model na nějakém indexu. 0 na indexu 0, to je model, abych viděl, co tam je, tak si můžu napsat přímo ty attributes, jo, to je ta Honzíková cesta. Protože tam jsou 3, tak na indexu 2 bude tam poslední, malý bobež. Můžu tam si vracet objekty podle IDčka. To je zajímavé v tom, že když definuju model, který nemá atribut ID, tak on tam za vás doplní automatické ID, akorát, že to není jakoby atribut názvu ID, ale CID. Tady vidět toto, tohle tak doplňuje za mě, to on tam dělá sám. Takže já můžu takhle zavolat třeba C2. To je prostě jím doplněný nějaké IDčko. Na kolekci je taky zajímavé to, že ona používá, teď nevím, zhlad, jestli 20 nebo 30 nějakých metod nebo funkcí z toho underscoru, z té jiné knihovny, kterou on udělal. A mezi nimi je, myslím, třeba map, je tam jeho klasický map. Na vstupu kolekce je prostě sada nějakých objektů a map provede, že projede tu kolekci, nějaký ztransformuje a vrátí v nějaké jiné podobě. A map tady v tomhle případě funguje tak, že projede prostě každý prvek toho té kolekce, což je model, dosadí ho do toho parametru D, té funkce, a já tady můžu třeba vytáhnout jenom autory. A on mi byla... Hele... Tak to přejdeme. Ne, return, jsem tam dodal, pardon. Já už jsem zvyklý z toho kafí skript, to jsem tak zblblý. Jo, tady vrací prostě jenom autory. Kdybych tam dal titulky, tak vrátí titulky. Kromě mapu tam je where, kdy on hledá jakoby, zadefinujete si podmínku a on hledá prvky v té kolekci, které splní podmínku a je tam toho mrtě ještě dalšího. Tak to jsou kolekce. A co mají ještě navíc, jako je takový bonuseček, já to tohle třeba vůbec nepoužívám, ale to tam hrozně mílo, ne? Jako, že to tam je, ale vy byste to určitě použili. Když zadefinujete u modelu nebo u kolekce atribut URL, nebo tu property, jak tomu říkat, která vede na nějakou adresu na serveru, tak ono to má, to je takové to jakoby restové rozhraní, které funguje za vás.
Já tady mám třeba tady v tomhle demu, mám kolekci, která je prázdná, tam to line 0, jo, je to z tohohle dema, nebo z toho, tady, no. To se pak podívat rozdrojáku. Nemá teď, je to prostě normálně, je to ta library, která nemá natážený žádný model v sobě. Když já udělám collection, teď nevím, jestli mi to vypíše, jestli tam je to URL. Jo, tohle já jsem navedl přímo na nějaký soubor tady na lokálu, ale kdybyste tam pravděpodobně měli normálně nějakou úplnou adresu na nějaký server. A když já zavolám collection fetch, tak on mi, tohle jsou hlášky z Chromu, ale on mi teď na pozadí jako stáhl ty data z toho JSONu, a teď když vypíšu lang.th, tak je tam už 14 věcí. A když já si třeba vypíšu, co je na pozici, já nevím, 5 třeba, add 5, attributes, tak je tam nějaká jiná knížka, a 6 tam bude nějaká další. Prsnou spadla, no. Jo. On prostě... On fetchem, jakoby to je get ze serveru, kdybych do té kolekce doplnil, jo takhle ještě, to vám můžu ukázat, kdybych můžu tam zavolat třeba add, a tady bych dal new, book, jo, a tady bych dal normálně zase hash, a uvedl bych tam ty parametry, tak on ho do té kolekce přidá, a potom kdybych nad kolekci zavolal collection save, tak on na pozadí udělá, teď nevím jestli post nebo put, ale prostě pošle jakoby pošle ty data, které v té kolekci jsou, na server a on se tam uloží. Kdyby zavolal reset, tak on tu kolekci sežere a nevím, zase nějakým způsobem by komunikoval se serverem, nebo je tam remove a zase za to by volal na server, jakože se má konkrétní třeba kolekce nebo model jakoby odstranit. Takže jakoby on umí za vás komunikovat se serverem jenom díky tomu, že dodáte nějakou URL adresu na tom modelu nebo na té kolekci. A už to prostě funguje pěkně jako samo. A tak modelům všechno. Jo? To tam fakt nic jiného než model a sada modelů, což je kolekce, tam nic jiného není. Ta další část je view, která se stará o tu prezenční vrstvu, to jak ty prvky budou na stránce poskládané. A to může vypadat třeba nějak takhle. V HTML stránce máte třeba element div s idčkem library a potom máte ve svém kódu definované toto, což je jakoby view, které se postará o to, aby se dovnitř toho library něco nalilo. V atributu L řeknete, že se budete zabývat právě tímto elementem. Ten je ten mateřský, do který budete nalívat. Samozřejmě v reálné stránce máte mrtě nějakých idček a mrtě nějakých míst. A potom tam musíte definovat funkci nebo metodu render, která se postará o to samotné vykreslení. A v tomhle případě to je úplně statický text. Jediné, co vám tady jakoby backbone udělá za vás, že z L udělá ještě jakoby $L, což je tohleto prohnané přes jQuery. On prostě neudělá fakt nic jiného, než vezme ten obsah, najde ten element přes jQuery a zpřístupní vám ho přes this dollar element. A vy pak jenom zavoláte HTML a nalijete do něho nějaký svůj obsah a vrátíte this, to je taková konvence, že se vrací vždycky this. A hotovo. A já když potom tady prostě si udělám instanci takového view a zavolám render, tak to udělá to vlastně tady vlastně to demo. Tady teďko není nic, ale když já udělám view render, tak se nám tam upadlí tak se nám tam odvíkří krás. Jo, to fakt jako nic jiného neudělá. A mezi náma, jako to, co je tady na nevím kolika těch 10 řádcích pomalu, tak uděláte jedním řádkem jQuery. Tohle to prostě není furt jako nic moc. Jenom vás to jakoby nutí přemýšlet. Do této chvíle vás to jakoby ten backbone nutí jenom uvažovat na tou aplikací tak, že jsou nějaká data a nějaká data, které prostě nesou informace, a nějaká prezenční vrstva view, která se stará o to, jak ta budou někde vypadat. Ale že by vám ušetřil řádky kódu, se zatím říct nedá. No, ale teď to začíná být zajímavé. Teď vezmeme tyhle dvě části, promícháme a uděláme z toho něco lepšího. Teď propojíme model a view. Jo, takže zase, když se vrátím na začátek, tak jednoduchý model, tady nic není. Udělám si instanci z toho modelu, to je zase stejné jako v těch příkladech předtím. Proměnné model. Library view je trošku jiné než na té předchozí stránce a hlavně se jinak volá. Tady na té předchozí, tady nebyl žádný parametr library view, ale tady už dovnitř posílám jakoby hash a říkám, že do modelu nebo pod atributem model posílám model, což je tohleto, což je ta konkrétní instance, ta honzíková cesta. A uvnitř toho view
tady mám najednou nějakou metodu initialize, já to mluvím česky, tak to je initialize, jo? A to je konstruktor té view třídy. Backbone udělá to, že on zná nějaké klíčové atributy, mezi nimi je i model, a ty za vás jakoby vyzobne do, pod dis, jo? Dis model, když tam poslali kolekci, tak tam bude dis collection, ale když tam pošlete židlička, tak to už vám nevytáhne, to už máte jenom v těch optionech, to si s tím musíte udělat něco sami. A v tom konstruktoru se dělá to, že si prostě vezmu ten model, který jsem mu tady poslal, a stejně jako v jQuery zavěsím se na něj, jakoby posluchač, událostí. A říkám, že pokaždé, když se ten model změní, tak udělej, zavolej tuhletu funkci, a tahle ta funkce nedělá nic jiného, než zavolá tuhletu funkci, což je render. A ona je podobná té, co byla předtím, akorát v tom rozdílu, že tady negeneruje statický text o tom krapsovi, ale prostě přistupuje zase k tomu dis model a vytahuje titulek a vytahuje autora a zobrazí to zase na té stránce. Takže když já to teď ukážu v praxi, to není ono, to je ono, tak tam je už vyrenderovaná ta Honzíková cesta, to už se stalo prostě, protože tam to, ten render už je zavolán, ale když já teď tady jakoby změním toho autora na bbb, tak se mi tam na té stránce změní a je to právě tím, že to view se nabindovalo na, poslouchá prostě změny toho modelu a pokaždé, když ta změna se stane, tak se prostě volá render. Není tady jakoby nějaký automatický takový ten two-way binding, jak je třeba v tom Angular nebo v tom Knockoutu. Tady si o to staráte prostě sami. Tady vás fakt je to jako jednoduchoučka knihovna, která za vás udělá skoro nic, nutí vás prostě přemýšlet nějakých MVC souvislostech a strašně moc věcí si musíte dělat sami, ale i to má jako svůj smysl. Typičtějším příkladem, nebo kdybyste se dívali na nějaké ukázky, tak nebudete pravděpodobně generovat ten obsah, nebo renderovat ten obsah takhle jako drsně, jako že tam skládáte HTML tagy, k tomu přičítáte prostě hodnoty jiných stringů a takhle brutálně prostě generujete obsah. Typičtější nasazení je, že se někde uvede template, což je tady jako pod atributem template, si uvedete template, musím ještě dostat, co to je, a tady zase nějaká notace, která vychází z toho z té knihovny underscore, kdy prostě říkáte, že to, co je mezi složenýma závorkama s dolarem a rovnítkem na začátku, tak je prostě jméno nějaké proměnné, kterou on tam má. Takže tady dá ten titulek a tady dá toho autora. A to je šablona jenom, tam jenom definujete, že prostě, jak má vypadat HTML struktura, do kterých míst se mají nalívat nějaké proměnné. A tady v té render funkci se to změnilo, v tom smyslu, že nenalíváte do HTML, ten normální jQuery tohle, tady po tu závorku to je jQuery a tady vlastně dáváte dovnitř tohleto, co jste si zadefinovali, a to vlastně ten dollar template vrací funkci, do které pošlete this model attributes. A to jsem já ukazoval v té konzoli, že vy tam vlastně pošlete hash se všema těma klíč hodnota, tam vlastně titulek, autor, on tam pošle, a ta šablona ví, že má hledat tyhle ty věci a že najde, tak tam prostě nalije. To je úplně primitivní, ale mnohem čitelnější. A tady je trošičku složitější view, které nezobrazuje jenom jakoby model, zobrazuje kolekci. Je tady i složitější šablona, už ta přehlednost jde jako do kytek, protože tady už se kombinuje, tady už máme nejenom jakoby mezi menší dolar rovná se něco, dolar větší, tak tady je bez toho rovnítka a to jsou normálně javascriptové konstrukty, takže tady je nějaké zase underscore z té knihovny, iterace nad kolekcí, pro každý prvek té kolekce volej funkci, složená závorka a teď následuje prostě normálně jakoby řetězec nějaký a tady zase končí ta smyčka, je to hnus. Ještě tím tuplem, že já jsem to vlastně musel zalomit na tři řádky, aby se mi tady vešlo na ten projektor, tak je to takové hodně nečitelné. Ale jako jakoby v tomto, to je úplně ta nejjednodušší cesta, jak se k něčemu dostat. Tam Backbone, jak on je takový fakt nízký, tak se dá strašně moc věcí tam převalit a existuje pro něho spousta pluginů. A třeba zrovna ty šablonovací věci se řeší přes nějaký mustáž, nebo co tam ještě jsou, nějaké ty handlebar. Jo, jich je víc těch šablonovacích systémů a není vůbec těžké použít jiný. Prostě by se tady do template uvedli něco jiného, prostě třeba handlebar, tady byste měli jeho syntaxi a pak tady v renderu byste prostě používali vlastně to samé, ty template analyzovali ho nějakým způsobem ten kontext, který má zobrazit.
No a to Collection View je tady trošičku jiné v tom, že tady se nevěším na model, ale na kolekci. Nevěším se na change, ale věším se na trošku jiné události. Ale ta logika je prostě stejná, jenom tím, že to je trošku složitější příklad. A on zobrazí prostě ne jeden prvek, ale kolekci. A to je prostě těch 12 knížek, které si stáhlo z toho serveru. No, a to je vlastně zase všecko. Jo? View jakoby nic jiného neřeší. Zas tam je jakoby spousta nějakého kódu. To, co je tady, byste dokázali udělat i čímkoliv jiným. Možná, že fakt i na méně řádku. Ale zase, je to o tom oddělit model od view. Dostáváme se k třetí části, a to je kontroler. A to je na tom to nejlepší, že kontroler v backbone prostě není. Takže asi já mohu matikom jakoby skončit a můžeme jít domů. To je prostě, backbone je fajn v tom, že on definuje hrozně málo. Ale není to pravda, že? Já trochu kecám. Tam ten kontroler nemá přímo jakoby dedikovanou třídu, ale ta logika, ten kód, který prostě připravuje třeba nějaké data pro view, nebo nějakým způsobem ty data třeba získává z nějakého jiného zdroje, tak se rozmělní mezi jiné části v té aplikaci a část, někdo to píše do view, někdo to píše do routeru. A router jako v tom pojetí od backbone je něco takového, kdy vy vlastně tady pod routes definujete ty routy, podobně jak mluvil Martin, to je prostě nějaké URL schéma, že když se v URL objeví activate lomeno a teď, když to začíná dvojtečkou, tak je to jakoby parametr, takže když tam objeví activate a zatím něco, tak volej funkci activate a funkce activate je tady, která přijímá právě to IDčko, kterou on tady vyzobne z toho URL a udělá s tím něco. A vy vlastně takhle nadefinujete svoji routovací třídu, uděláte si z ní svoji instanci. A stejně jak v tom Angularu je třeba spustit HTML5 API, akorát samozřejmě jinou syntaxí. Když to spustíte takhle, tak ty URL adresy definované v routách budou podobně jak tady v té mojí prezentaci, v tom slideshow, za tím hashem. A kdybych já tady napsal, teď nevím, jestli push state, nebo takový nějak parametr se tady nějak jmenuje, tak on by to dělal tou pěknou formou, že to bude bez toho hashe, že to budou normálně jak kdyby URL adresy na server, bez nějakého bordelu tam. No, a teďkom jako, když tohle to všechno dáme dohromady, tak máme větší jako mix a můžeme si z toho, udělal jsem z toho takovou jakoby jednoduchou aplikaci, která vlastně jenom opakuje ty věci, které jsem na těch slidech ukazoval, tady definice modelů, kolekce, collection view je tady, ten se vyrenderuje, tady router, ten se spustí a spustí se API. Takže všechno, co jsem říkal, je vlastně tady nějak aplikované s tím rozdílem, že tady je prostě nějaká logika, že když na to kliknu, tak se to zvýrazní a ten zvýrazněný prvek se objevuje, to URL se objevuje v mojich prohlížeči a funguje to samozřejmě i jako naopak, že kdybych to tady jako měnil, tak se mi to tam jako zvýrazní jako i v závislosti na změně přímo jako v URL řádku. Takže když se tohoto všechno vezme dohromady, tak se z toho prostě dá něco poskládat, ale je to fakt hrozně jednoduchoučké, tady na tomhle jakoby nic moc jako vidět nejde, ale jsou na tom vidět minimálně aspoň ty základní principy, fakt to oddělení, co která část má jakoby na svědomí a jak s tím se dá pracovat. No a to je fakt o backbone všechno, to je prostě, tam nic moc jako není. Na backbone je ale fajn to, že nebo důvod, proč já jsem se vůbec s tím začal zabývat, je ten, že my jsme potřebovali, jako došlo k nějakému rozhodnutí, že v té naší aplikaci budeme věci řešit jako JavaScriptovou, na energomonitoru budeme řešit jako JavaScriptovou aplikaci, protože máme na serveru připravené nějaké data a už se s nima nic neděje, oni vzniknou v nějakém čase a víceméně už jsou stabilní. A protože počítáme s tím, že těch zákazníků bude strašně moc a nechceme zatěžovat jako server, nebo mít to jako přeškálované v tomhle tomu směru, tak to máme vymyšlené. Takže tam prostě bude sada nějakých souborů víceméně, které za určitých okolností se budou posílat nebo budou na vyžadání té aplikaci dodávané ze serveru a ona je potom bude nějak interpretovat. A já jsem vůbec nevěděl, jako jak to pojmout, který z těch frameworků javascriptových na to použít, protože každý se tváří, že to umí, ale každý má nějaké to ale. Já jsem se s tím nějak prošel a když jsem si třeba dělal nějakou rešerši, jakože nejpopulárnější javascriptové frameworky, tak vždycky tam bylo 5 těch samých, jako tam se vždycky opakoval Angular, vždycky tam byl Backbone, byl tam Knockout, byl tam Ember a ještě něco, ještě jsem zapomněl nějaký jeden.
jich prostě fakt je taková pětka, která se prostě neustále opakuje. Backbone tam vždycky figuroval. A mimochodem Google podezírám z toho, že ten svůj framework nazvali Angular jenom kvůli tomu, aby v tom abecedním pořadí byli před Backbonem, jako, protože Backbone byl většinou jako první jako zmiňovaný. Ale myslím si, že to je jednak jako důsledek toho, že prostě byl je druhé písmenko v abecedě, ale potom jakože on je celkem dlouho venku a vzniklo strašně moc pluginů. Pro Backbone je mrtě nějakých věcí a i komunita je tam hodně široká, takže když fakt se dostanete do nějakých problémů, tak vám má kdo poradit. No, tak to bylo prostě to rozhodnutí, že já jsem vlastně nevěděl, co od toho frameworku jako chci, tak jsem se nechtěl jako vybírat některý, který umí jakoby dobře nějakou úzkou niku. Chtěl jsem něco, co mi pomůže prostě nějak ten můj kód z něho neudělat takovou prasečinu, jak to normálně bych to asi udělal. A tak padla volba na tohle. Ale obrácená mince je ta, že té volnosti tam je až příliš. Jako zase, když ten backbone jako vezmete, teď pochopíte ty základní principy, tak jste v háji v tom, že vlastně nevíte, jak z toho se skládá to, co chcete. Jako tam, tak čím mám začít, jako jak to mám vůbec jakoby, tu aplikaci napsat. A Marioneta je jakoby taková vrstva nad backbonem, která konkrétní věci zjednodušuje. Je tam méně takového toho boilerplate kódu, řeší spoustu věcí jakoby za vás, má tam nějaké nové mechanismy a trošičku vás zase jakoby tlačí, nějak zužuje tu vaši svobodu nebo trošku vás omezuje, ale až takovým jakoby přijatelným způsobem. Toto je zase charakteristika té marionety. Jsou to prostě jenom nějaké vyextrahované, stále se opakující mechanismy, které autor marionety, ten Derek Bailey, když se podíval na svoji práci, jako objevil, vyzobl to ven a udělal z toho prostě novou knihovnu. No, a teď v čem, nebo co ona přináší, tak tam asi nejvíc, nebo co mě nejvíce za začátku líbilo, bylo, že ty view, které byly tak jednoduché, jak jsem popisoval v těch diskuzích slidech, tak tam přidává nějaké konkrétní, a je tam celkem 4. Item view, collection view, composite view a layout. Item view není nic jiného, než toto by vlastně suplovalo těch necelých 10 řádků kódu z nějakého slidu z backbonu. Item view je něco, je view, které zobrazuje nebo interpretuje na stránce model. Vy tam pošlete jednu nějakou věc, ono ji vezme a zobrazí na stránce. A jediné, co pro to musíte udělat, je to, že do něho nalijete model, ten, který má být interpretován, to je tady, a řeknete, jak ho má interpretovat. A v tomhle případě je to takhle, že prostě to bude v elementu li, jako odrážkový seznam, a ten vnitřní obsah bude takovýto, prostě zase na titulek a autor, a to je všecko. Udělá tam za vás automaticky ten render, automaticky za vás se zavěsí na změny toho modelu, takže když dojde změně nějakého atributu, tak on se sám překreslí, to tam prostě už je. Collection view je logický doplněk, on se stará o to, že když mu zase pošlete kolekci tady, dáte mu do parametru kolekci, tak on zase ho i nějak vykreslí, akorát s tím rozdílem, že tady se není mráte jakoby přímo s nějakýma šablonama, ale řeknete, že hele, já jsem view, které řeší kolekci, budu vykreslovat x nějakých prvků a každý prvek bude vykreslený přes book view. A book view to je item view z té předchozí stránky, takže vy si definujete, pěkně se vám to rozdělí ta logika, prostě jeden prvek se kreslí tímhletím, kolekce se kreslí tady tímhletím. A řeknete tady tomu vlastně jenom, že to má nalít do tady do toho UL a obsah se stará právě to item view. Nevýhoda collection view ale je to, že kdybyste měli na stránce nějakou košatější strukturu, tak to nejde jednoduše udělat. Jo, tady třeba, možná líp vidět na tom demo, tady je nějaký titulák, tady jsou ty knížky a pak je tady zase nějaká patička. A to byste v collection view neudělali, protože v collection view je, jenom řeknete ten rodičovský prvek, ten UL, a on to rovně nalije. Ale composite view říká, že mám nějakou šablonu, která je složená prostě z nějaké HTML struktury a přes atribut item view container říkáte, že do UL má nalít tu kolekci. Takže tady bude ta kolekce. Ale takové to, co je okolo, jestli to bude statický text, nebo tam bude něco ještě dynamického, to záleží na vás. A zrovna tady v tom případě já jsem se rozhodl, že tam pošlu do toho composite view jak kolekci, tak i model. Kolekce jsem nalil do toho ULka a model tam dávám jakoby dnešní den. A ten jsem dal do toho titulku, takže ten v roce 2013 tam bylo napsané, tak to je doma dynamická hodnota, která se tady nalije. Takže to je taková
taková nástavba nad collection view. Můžeš tam dát víc? Že bych tam napsal dvě collection pod nějakýma jinýma názvama? Mohl bys tam dát jako víc, ale musel bys je potom v tom konstruktoru asi nabindovat nějak, aby si k ní měl přístup. On jako defaultně šáhá pod model a collection a to ti tam jakoby zpřístupně a umí to vyrenderovat sám. Kdybys tam dal jakoby víc věcí, tak bys si to musel jako manuální zpracovat. Nebylo by to na těch řádků. On totiž by neví, co mu tam naliješ, jako to zase tak chytrý není, no. Ale šlo by to, jakože to bys mohl udělat. Ale layout je poslední z těch vylepšení. Layout je úplně boží v tom, že vám dovolí skládat více view dohromady. Si představte, že máte, já nevím, třeba profil člověka na Twitteru, to je moje fotka, jméno, kdo mě followuje a tak dál. To může být třeba nějaké, to by mohlo být třeba item view, do kterého nalijete jakoby jeden model se všema těma údajema a on to tam jako interpretuje. Potom budete mít třeba na stránce výpis tweetů, to bude collection view, a pak tam třeba budete mít ještě něco, nebo já nevím. A tím layoutem definujete celou stránku, nebo nějakou složitější strukturu. V té stránce definujete regiony, nějaké klíčové místa, a tady v tomhle případě je to jako, že tady je nějaký odstavec z menu, a pak je tady UL seznam s nějakým obsahem. A on tady přes ty regiony, že vy si definujete ty klíčové části, tak on vám je potom zpřístupní ven v té instanci, a vy si potom můžete dovnitř nalívat už svoje věci. Takže to je zase definice třídy, která jenom říká, hele, budu pracovat s takovouhle nějakou šablonou a jsou v ní tyhle ty dva regiony. A potom ta vlastní práce s tím je, že uděláte svoji instanci layoutu, necháte ho vyrenderovat do stránky a pak do menu naliju nějaké view, jestli to je item view, collection view nebo composer view, to je jedno. Do contentu naliju nějaké jiné view. A parádní na tom je, že vy můžete do toho contentu nalít další layout, nějaký jiný. A vy si takhle můžete nestovat, jakoby, jako celkem složité struktury na té stránce. Není to jenom o tom, že by uměl zase jenom ty tři předchozí, ale prostě všechny ty čtyři zmiňované view třídy mají stejné API, které jakoby komunikuje s nějakou tou, s tím backbone nebo s tou variantou stejným způsobem a můžete je mezi sebe normálně jakoby do sebe různě nalívat. To je na to hrozně pěkné. A to je z view všechno. Pak tam přichází s takovou novou věcí, nebo novou, jako v backbone se s událostma pracuje tak, že vlastně každý prvek v backbone, to znamená model, kolekce, view a routy, můžou vyhazovat nějaké události a vy se můžete na ty instance těch patřičných objektů vždycky zavěsit a reagovat na to, když se ta událost stane. To jde tady taky. Ale Marionetta navíc přináší nějaké tři ještě další mechanismy, a to jsou ty commands, requests a event agregátor. Commands je něco, že úplně v nejnovším případě v Marionetě funguje něco jako aplikace, to je takový, jak kdyby ten bootstrapový kód, který se postará o celé té apky, to tam vždycky většinou je, nemusí být, ale většinou to tam je. A ona za vás, jako pod app, vytvoří nějakou sběrnici, přes kterou vy můžete komunikovat napříč celou aplikací. Ale vtip je v tom, že vy těch sběrnic tam můžete mít víc. Vy můžete mít třeba nějakou komunikační sběrnici jenom pro nějakou část aplikace, jako třeba pro menu. Prostě položky menu můžou komunikovat spolu po nějaké nezávislé sběrnici vůči celému systému. Nebo pokud chcete zpropagovat nějakou událost do celé aplikace, tak to pošlete přes to app. A to, co se posílá přes ty sběrnice, jsou právě tři různé typy zpráv nebo tři různé typy eventů. Komandy jsou první z nich. To jenom říká, že někdo pošle nějaký command a on se někde prostě odchytí a zpracuje. A už se neočekává, že dostanu zpátky nějakou odpověď. Prostě jenom takhle jakoby zařvu do davu a on se tam někde něco stane. Request response funguje stejně jako HTTP, jakože zase takhle zařvu do davu, ale oni mi odpoví ještě. Takže když jim vynadám, tak můžu se dozvědět taky o tom, co jsem já jako zpátky. Jako. A pak tam je jednoduchá pup-sup sběrnice, že zase tam je nějaký zvon na pódiu, který něco říká a všichni, kdo chtějí slyšet, se nějakým způsobem zavěsí a poslouchají to, co ten vysílač jakoby posílá do éteru. Ale ti, co to nechtějí poslouchat, tak to jde mimo ně, vůbec se o tom nedozví. Jsou prostě nějaké tři mechanismy, které zase mají nějaký smysl, můžou mít nějaký smysl pro vaši aplikaci. Nemusíte používat ani jeden z nich, jako to je prostě něco navíc. Je to podobně jak backbone, že nemusíte používat vůbec všechny ty prvky, které jsou zmiňované.
A je tam ještě spousta dalšího. To už jsem nadělal, už nedával, protože to bylo moc. Jak třeba Backbone jsem říkal, že tam nemá ten kontroler, tak Marion tam ho tady má. Ona třeba dělá to, že tam definuje svoji třídu pro router a svoji třídu pro kontroler a fakt se tam striktně rozděluje, že router říká jenom URL pravidla a potom vyšle signál, který odchytává kontroler a potom na něho dělá nějakou akci. Pak jsou tam nějaké regiony, které ještě přidávají nějakou funkcionalitu k těm view, to už je navíc. Application jsem lehce zmínil. A pak tady mají i svůj modul, což je úplně parádní. A to vzpomínal právě Martin, jak vzpomíná takové ty jQuery pluginy, které jsou z kilometrové stránky, kde je spousta nějakého kódu a v tom Angularu se to tak všichni jako dělí na nějaké menší kousky, tak Marion tam má nějaký podobný mechanismus, kdy prostě vy kód píšete v modulech. A tohleto třeba, tohleto a ty view, to bylo po mně úplně vysvobození, protože já jsem se fakt v tom backbone ztrácel, jsem nevěděl, jak mám některé věci dělat. A jak mě to donutilo psát, jednak oddělovat tu aplikaci, ten model, view a fakt s tím pracovat ne jako s jQuery modlema, ale prostě jako s aplikací, která prostě funguje v JavaScriptu, tak ty moduly mě donutily přemýšlet nad tím, že není nějaký globální scope, kde si šáhnu na cokoliv chci, ale fakt mám jenom nějaký menší a pracuji si v rámci nějakého malého modulku nad nějakou jednoduchou věcí, takže v té naší aplikaci potom máme jakoby těch modulů mrtě a jenom je prostě zapínáme různě nebo vypínáme. No a tam, jak jsem končil demem u Backbone, tak končím i tady. To je to samé, potom ale napsané v Marionetě. Takže potom, kdybyste se chtěli podívat, jak to vypadá, tak zase tady ty zdrojáky jako najdete. Ta velikost, jako nemůžete se řídit počtem řádků, protože to je strašně zavádějící. Ono se to oddělení té prezenční vrstvy a té modelové se fakt ukáže až na těch větších věcech, si myslím. Na těch jako hrozně jednoduchoučkých to-do aplikacích nebo nějaký takový ukázka se to neprojeví. Hlavní tam je ten switch v té hlavě, že to fakt je třeba oddělovat, no, jako ty věci a nemíchat sebe. A to je v podstatě všechno. A já jsem tady ještě vám ukážu teda, co my s tím děláme jako v reálu. A to je ta aplikace Ergomonitor, kdy to je, jak jsem říkal, to je JavaScriptová apka, která komunikuje se serverem a dostává od něho pouze dva typy JSONů, vlastně nic jiného. Jeden je nějaký konfigurační, ve kterém je popsáno, co jsem za uživatele, co má být tady v menu, toto je nástěnka třeba, tak co má být na té nástěnce zobrazené, co měřím, jestli měřím jenom elektriku, nebo měřím třeba i další nějaké veličiny, tak by tady prostě v menu bylo víc položek, které odběrné místa mám, jako a je to prostě jakoby takový nějaký popis. A ten druhý typ JSONu jsou vlastní data. A tam máme jakoby nějaké denní podrobné, týdenní nějaké hrubší a měsíční ještě hrubší a možná časem bude ještě jakoby víc. A s těmahle třema nebo dvěma typama JSONů ta aplikace jakoby komunikuje a na základě toho, co se v nich jakoby dozví, a to jsou fakt jako nějaké syrové data, tak potom jako z toho generuje tady to rozhraní. Takže tady prostě třeba máme srovnání dnes versus včera, prostě nějaké měření, jak nějaký člověk spotřeboval energii. Tady to samé je pro září a srpen, to je nad nějakými demodaty, co mám tady na lokále, to není jako aktuální ten. Tady nějaký grid prostě, kdy je odběrné, kdy, jako které dny a v které hodiny jsem tavil nějak hodně energie. Tady je potom detail, ono to je teď takové rozbité, protože to je malé rozlišení, no. Tak to je zaujímavé na víc řádku, ale to je jedno. Tady jsou zase nějaké data, kdy vidím jakoby detailní průběhy nějakých měřených okruhů, můžu si je tak jako různě zvýrazňovat. Tady mám srovnání vždycky dvou období, jako třeba pátek a čtvrtek, a můžu se srovnávat mezi sebou dvě různé období. Můžu si tady přepínat tady více jakoby jmén, můžu si tady dát nějakého Patrika Zadlásta, můžeme dát. Ten má svou kotu. Ten má malou hoši, dějte se hoši. Hele, já vám něco prozradím. Vstávají v 7, okolo 7 hodiny. Tohle je varná konvice, to poznáte vždycky. Já to je tady skutečně zašuměné, já tam nechám ten hlavní odběr. Tady vidíte ty jejich návyky. Takže pravděpodobně žena vstává v 7 ráno a Patrik bych typil, že bude v těch 8 asi. Bude Patrik. Ne, kom možná, no já nevím, tak co tady dělá, ona se sprchuje. Co to tam je kolem uběra, to se asi vaří něco, ne?
Tady asi vaří, asi mají nějakou induční desku, nebo měli něco zapékaného, můžou se hodnout. A tady v 15, to je mi záhada. Tady je myčka. Tohle je myčka. Ne, ne. Pračka? Pračka, že by 2 kW bral pračka? To bude, když je zahřívat. A co třeba boiler? To si myslím, že by měla jako večer asi někdy. Ale to má, ale tohle trvá hoši. Tohle trvá 4 hodiny. Pračka má další. Tak schválně, berou prali v pátek, budou prát i v sobotu. Ne, v sobotu neprali. Ale, hoši, vidíte to? Malé dítě, 6 ráno vstávali. Takže z toho se potom dá jako vysledovat nějak, ale tak to je jasné, to musím jako dát. Já bych to zakončil tím, že backbone jako není tak špatný, jako. Dá se s tím dělat jako různé věci, ale je to prostě někdy boj, no. Je to, není to třeba ten Angular, nebo takhle. Jako zkušenost, kterou já mám s nějakým vývojem, je spíš jako na té serverové straně a toto je takový můj první nějaký větší pokus o tom dělat nějakou JavaScriptovou apku. Já neustále bojuju s tím, že jsem zvyklý na nějaké návyky, které jsou z té serverové strany. Vždycky narážím na to, že v tom JavaScriptu to funguje vlastně nějak jinak, jako a je to trošku jiný boj, no. Ale potřeboval jsem něco, co mi jakoby umožní to napsat, ale nevěděl jsem, který z těch frameworků zvolit, a věděl jsem, že kdybych zvolil blbě, tak mě potom bude hrozně omezovat. Tak jsem zvolil něco, co bylo hrozně jakoby abstraktní, ale zase až tak moc abstraktní, že jsem zase nevěděl, jak to mám napsat. Takže jsem zvolil tu marionetu a backbone a zatím mě to jako celkem vyhovuje. Nevím, jestli u toho jakoby zůstaneme. Vyloženě mi tam jakoby něco nevadí, ale prostě je pravda ta, že spoustu věcí musíte řešit sami. Není to jak u těch, co měli předřečníci, u těch vyspělejších frameworků, že by tam byly jakoby logické části, které by řešili, třeba tam je ten two-way binding a podobné věci. Na druhou stranu zase tady jako to nedává smysl, tady nemá smysl jako řešit nějaký two-way binding, tady je to vyloženě fakt data, které vznikly a jenom je odprezentovat nějak na té stránce, takže tak, no. A to je vše, přátelé, tak dále. Já. Myslím, že chcete tak ale rychle, protože já ještě musím něco zařídit. Co, chcete se něco zeptat? V čem byly vydávány ty grafy? Backbone. Užíváme D3. To je parádní. D3 je úplně super. Veškeré ty vizualizace. Možná, že to by mohlo být jako jeden z dalších nějakých tolků. Akorát, že by to chtělo ještě něco k tomu. Jako o D3 nevyplníme ty 2 nebo 3 hodiny.